přeju krásný den. A moje jméno je Dany Wernerová, jsem business mentor a zároveň mentální coach hlavně pro sportovce a i pro běžní lidi, kteří se chtějí posunout ve svém životě. A dneska tady mám hosta, Michala Erbse, člověka, který měl už několikrát být mrtvý a prostě je to tak, a doktoři už ho několikrát odsoudili k smrti a přesto Michal je naprosto úžasný, inspirativní člověk, který založil několik biznisů a jezdí tady v terénu na kole, respektive na svý tříkolce, kterou sám sestrojil a proto to dneska točíme venku, protože jsme s Michalem sem dojeli. Zdravím všechny posluchače a diváky, děkuji za pozvání. OK. A Michale, můžeš nám říct tvůj příběh a vlastně jak jsi dostal na vozejk, respektive ty jsi na vozejk nedostal, ty jsi na něm byl od malička. Od malička se s tím narodil a nazvíš nám tvůj příběh vlastně, co se stalo, jakým způsobem vlastně ten tvůj život vypadal, když byl malý. Bylo to v podstatě jednoduchý. Vlivem porodu se mi poškodil mozek, dostal jsem vážnou diagnózu s prognózou ležáka, neměl jsem nikdy nic dělat, ale tím, že si mě naši teda nechali, dali mě do ústavu, jak jim všichni ty doktoři řekli, tak vlivem vlastně rehabilitací, operací a nějaký vlastní vůle a nějakýho prostě, jako, že člověk chce něco dokázat sám, tak jsem se dostal až sem a nebylo to teda lehký, nebo není asi pro normálního člověka, to asi zvenku vypadá, že to třeba není možný vůbec, ale já si myslím, že jako se mám dobře a že to není něco jako extra složitýho a jsou na tom fakt lidi jako daleko hůř, než jsem já. Takže já to nevidím nějak jako špatně. Zároveň Michal, na tebe je naprosto úžasný, že ty jsi vlastně chodit na zvláštní školu, protože ti řekli, že vlastně nemáš na to ani vystudovat a ty jsi založil několik vlastních biznisů a sestruješ tady tyhle školky do terénu vlastně na míru lidem. Jakým způsobem se ti podařilo vlastně vystudovat školu a jak vlastně ses naučil všechny tyhle věci, které teďka jako v tom svém biznise využíváš. Tak bylo to poměrně složitý, protože mě vlastně chtěli dát do zvláštní školy, pak teda jsem chodil vlastně do jakoby speciálky, celou základku, pak jsem se dostal na střední školu na elektro, na průmyslovku, tam to taky bylo docela ostrý, protože jsme měli všechno v patře, ve třetím patře, kluci mě museli všude nosit, stará budova, každý den, takže to nebylo lehký, do toho mi trošku jako selhalo zdraví, hodně jsem to drtil, málo jsem odpočíval a v podstatě jako nějaký to hlavní, co třeba teďka dělám, tak jsem se učil sám a v podstatě sám jsem vždycky něco sestrojoval nebo vyráběl, dělal už jako odmala. Mě to bavilo a teďka musím říct, že dělám to, co mě baví. Když jsem vlastně začal od nuly, jsme jako žádný nějaký sportovní náčiní nebo nějaký kolo nebo prostě nějakou techniku pro ty handicapovaný, když já jsem se narodil nebo když jsem byl menší, tak to neexistovalo, nebo jsme na to prostě neměli ani finance, takže pro mě tohle vůbec nebylo možné, abych takhle někde se sám dostal, nebo abych něco jako takového dělal. Ty jsi vlastně založil, teď má i logo firmu, která se jmenuje Páté kolo. Můžeš nám o tom povědět víc? Vlastně na co se specializujete, jak pomáháte jiným lidem? Páté kolo je vlastně systém pohonů pro mechanické invalidní vozíky, kdy proto je to páté kolo, ten vozík má 4 kola a tohle vlastně je kolo navíc, to znamená jejich 5. Kdy to žene elektromotor s baterií, můžete si to připojit, odpojit k vozíku v rámci třeba 30 vteřin. Fungujete v terénu, po městě, na nákupu, na výlet. Ale já jsem ještě jako kdysi dávno, jak jsem se k tomu dostal, jsem vlastně začínal na repasy a renovaci starých šlapacích handbikeů, manuálních a různých adaptérů, ale tím, že já jsem vlastně na handbikeu nikdy nemohl jezdit, protože mám ve špatném stavu kyčle a vlastně ty nohy musí být svázaný na té oji a zatáčí se jakoby pohybem těch nohou, tak to pro mě nebylo vůbec možný.
nebo není, tak jsem začal vymýšlet, co pro mě by mohlo existovat a vlastně jsem náhodou našel tyhle ty koncepty těch přídavných kol, ať už šlapacích nebo elektrických, ale chtěl jsem se tomu věnovat ve dne v noci, když je to několik let, asi 3 roky a zatím teda si vždycky zakládám na tom, že se to všechno testuje na mě i nějakým crashem nebo nějakým brutálním testováním, abych prostě mohl těm lidem, Třeba tady dneska v terénu. třeba tady, Na konci bude video. abych mohl těm Michal tady lidem, řádil. mohl garantovat, že to opravdu vydrží a že to obstojí a hlavně, že to k něčemu je. A jakou máš vlastně zkušenost s těma svýma klientama? Kdo vlastně za tebou chodí? Kdo si nechává sestrojovat od vaší firmy Páté kolo tyhle ty vozíky na míru? Je to celá řada uživatelů, ať už těch poúrazových nebo lidí, co třeba mají nějakou chorobu, která jim nedovoluje pohyb. Spíš jde o to, že ty lidi musí člověk nějakým způsobem jakoby nasměrovat někam a říct, ať to třeba aspoň vyzkouší, nebo že to je dobrá věc, takže proto je podmínka u mě taková, že než si kdokoliv cokoliv bude chtít objednat a koupit, že si to musí vyzkoušet, to je opravdu povinně, aby se zjistilo, jestli to třeba vůbec zvládne, nebo jestli to jde, protože už tady byli i lidi, kteří jakoby přesně postižení to zvládnout nemohli, nebo prostě to nešlo. Není to pro všechny, ale fakt si myslím, že většina vozíčkářů to dokáže i s nějakým třeba funkčním poškozením i rukou ovládat. Mhm. Jo, takový klienta mám taky, že jako mají i horší ruce, že se předělává ovládání na pravou na levou ruku podle toho, která ruka je lepší. Ty brzdy se předělávají potom, že jsou dvojitě na jednu nebo na druhou páčku. Že ten člověk, který nemá cít v prstech, tak tu kapalinovou brzdu neumačká, nebo je asi tam třeba jiný typ problémů. V podstatě ty, co mají ty ruce postižený hodně, tak ještě tady pak ve vývoji varianta, že by vlastně přidávali plyn a brzdili naklápěním řídítek od sebe k sobě, což by probíhalo elektronicky a to je zatím ve vývoji. Mhm. Super. A Michale, ty jsi založil i nadaci? To jsem, nám o tom říct víc? no, skrz nadaci teda, to jsem nezaložil. Jo, dobře. Já teda ohledně nadací snažím se spolupracovat Aha. s nějakým množstvím nadací, ale je to běh na dlouhou trať. Mhm. Kdy ta nadace si toho člověka musí ověřit. Bohužel s tímhletím se dějí a děly třeba různý nekalosti, podvody a tak, takže tam je nějaký kontrolní mechanismus, na nějaké ověřování a proto třeba těm lidem se snažím nabídnout i možnost, když je to mimo finanční možnosti, když se to snažím nastavit vždycky maximálně vstřícně, takže třeba může financovat nějaká nadace, jak už třeba úplně nebo částečně. Že to znamená, že když to přijde nějaký klient, který vlastně jako nemá dostatečný finanční obnos na to, aby si od tebe mohl koupit pohon na míru, tak je možný na to dostat nějaký dotace přes nadace, se kterými ty umíš jakoby pomoct. Tak. Jo? Je tam částečná nebo třeba i plná úhrada. Záleží podle toho, co si ten člověk dokáže, kde žádá a vlastně jestli mu to schválí nebo ne, protože těch žádostí obecně je hodně. Jo. A to jsou stovky lidí. Jo, takže tam je to v podstatě na tom, jestli tomu člověku to schválí nebo neschválí. Nebo ne. Nebo částečně, nebo úplně. A nebo jestli neschválí vůbec třeba. To se taky prostě stává. Ale z hlediska zákona lze žádat několik nadací na jednou, 3 nebo 4, a pak se to dá třeba různě postupovat po částech těch financí. Že to taky jde. Takže doufám, že jich bude co nejvíc a že se prostě podaří nějaká spolupráce navázat a že oni sami uvidí, že je to kvalitní věc, která opravdu slouží. Já na ní mám najeto 2000 kilometrů, včetně jako 3 vážných nehod. Jsem zkoušel, co to vydrží a zatím jako všechno funguje jak má. Jak moc byly vážné ty nehody? Tak pár odřenin, nějaká rána do hlavy. A měl jsi helmu, Měl jsem helmu. Helmu je dobrý jezdit vždycky, protože
jak je něco tříkolka, má to 3 kola, tak to má tendenci k tomu mít nějakou nestabilitu a je potřeba se do těch otáček vyvažovat. Ono i ten handbike, což je takový to kolo, kde se leží na zemi a šlape se rukama, Mhm. tak je vlastně taky tříkolka. Proto dneska ta koncepce se spíš obrací, že vepředu jsou 2 kola, vzadu je jedno. Jo. To je Jo. stabilnější stroj. Ale když člověk jede pomalu s klidem, odhadne terén, tak si myslím, že se nemá moc co stát. Jo. Mě strašně fascinuje na tobě to, že ty jsi vlastně člověk, který by mohl být zalezlý doma, litovat se, mít deprese, pobírat příspěvky od státu a vlastně v podstatě čekat jako na smrt cokoliv a ty se snažíš jakoby žít a využíváš svůj život na maximum. Tak tam řekni vlastně, co ještě všechno jsou tvý zájmy a co všechno zvládneš jakoby s tím omezením dělat ve svém životě. Ještě jeden velký koníček, co máme. Já jsem vlastně začínal úplně prvopočátkem na virtuálních simulátorech, vlastně na závody virtuální konzul, ať už GTR nebo nějakých formulí, kde jsem začal vyvíjet a stavět vlastní ovládací prvky, takže prostě volanty s ručním ovládáním na plyn a na brzdu, kde potom jsem vlastně závodil ve vytrvalostních sériích endurance 8 a 12 hodinový závody, což jsme jakoby dělali i v rámci charity, kdy jsme vyjezdili nějaký obnosy na jedno malé dítě s nějakým postižením, takže to byl můj úplně nějaký první, co jsem začal dělat. To trvalo několik let, ten vývoj, pořád to je v nějakým vývoji, všechno má nějaký vývoj tady na tom světě. Nikdy není asi jako nic konečného, ale tím jsem vlastně začal, no a pak taky ta muzika, stavil jsem audio, hi-fi, hlavně domácí hi-fi a teď teda vlastně 2 dny zpátky jsem dělal audio do vozu nebo automobilu Volkswagen Beetle, takže ještě jsme teďka dělali auto. To je neuvěřitelné. Takže to je velký koníček taky. Jo. A ty vlastně zvládáš ty na metalový koncerty, veď? I na metal jezdím. Potkala jsem tě v Kotli. Jak to zvládáš vlastně jakoby na tom koncertě, jako co všem. Že tam je spousta lidí, že jo? Tak člověk musí si dát pozor, samozřejmě někdo třeba upadne, spadne, někdo spadne i na mě, dostal jsem i hlavou do nosu nebo do hlavy, tekla krev a tak, ale prostě tak k tomu Kotli patří a holt jako není to z cukru, no tak jako je to kontaktní sport, jo, prostě ten metal. Jo, to prostě není balet. No, to mě pobavilo, protože já dělám adrenalinový sporty, takže vím, že když to miluješ, tak není co řešit a hold, to k tomu patří, že občas teče krev a občas má člověk něco zlomenýho v mém případě. Ale já jakoby obdivuju tebe, protože ty vlastně tohle všechno zvládáš s handicapem a nebo pak jakoby se snažíš pořád jakoby žít a pořád vlastně překonávat sám sebe. A zároveň to asi musí být jakoby i strašně těžký, jako bojovat vlastně se vším ve své hlavě. Že si myslím, že ta hlava jako největší sabotér, protože to vím jako mentální coach, prostě tohle to řešíme pořád, že hlava je největší sabotér, tak vlastně jakým způsobem ty vlastně překonáváš tyhle ty těžký období svého života, vlastně, kde několikrát třeba skončíš v nemocnici a doktoři ti vlastně jako říkají, že tohle to už je naposledy a tak, a jak vlastně se s tím dokážeš jako poprat se celým. Takhle, teďka jsem měl bohužel období, kdy prostě jsem byl nemocnej půl roku, nebo ještě jsem vlastně pořád nemocnej, teda to není, že bych se z toho uzdravil. Ale vypadá dobře, že jo? A ležel jsem půl roku v posteli, skoro non-stop a nemohl jsem nic dělat, to s velkýma bolestma. Řekli mi, že jako mám brát opiáty a v podstatě už nic jiného asi nebude. Tak jsem si řekl, že jako takhle to nebude, našel jsem si jinou pomoc, jiný doktory, kde prostě mě dávají dokupy a teď mě čeká nějaká léčba, která teda není hrazená ze systému VZP a byla mi několikrát jako zamítnutá i přes nějaké lékařské posudky, který řekli, že jako
by mi to pomohlo nebo pomůže, ale prostě jsem šel vždycky dál a nevzdal jsem to v té hlavě. Jak to člověk vzdá v hlavě, tak prostě je konec asi se vším. Jo, jenom ležet a jako čekat někde na něco, až člověk umře, tak to je konečná. To není pro mě asi alternativa a ležel jsem dost a pak jsem si řekl, když jsem vylez z postele, že každý den najezdím na tom pohonu 30 kilometrů. To jsem říkal i panu doktorovi teda v Praze. Pan doktor, co se mě léčím, tak dělal před 20 lety s vozejčkářem a to je úplná náhoda. Jo, prostě v nemocnici, takže to zná. I když každý ten člověk má ty problémy trošku jiný, ale víceméně něco je stejný, něco jiný. Tak říkal, že je to jako neuvěřitelný, já jsem prostě řekl, že to je ten cíl a ten zatím plním. Zatím ho plním, tento rok to bude 2000 kilometrů. Super, to je neuvěřitelný. Ještě Michale, něco, co bys si chtěl dodat na závěr? Co bych chtěl dodat? Já si myslím, že spousta lidí by dokázalo jako velké věci, ale vzdá to, protože v té hlavě buď to vzdají, nebo si řeknou, že to bude moc složitý, že to není možný a tak. Ale to je právě ta chyba. Jo, že si řeknou, hele, není to možný, já to vzdám, nebo se mi jednou, dvakrát něco nepodaří, tak to vzdám a vykašlu se na to, zase třeba budu zkoušet něco jiného a třeba nic nedotáhnu do konce a to si myslím, že je ta největší chyba a jde o to vydržet. Ale to asi každý třeba taky jako neumí, nebo třeba potom nechce. Není to asi jenom tak, ale já jsem prostě takovej, že když se do něčeho dám, tak už to prostě dojedu. Ať to stojí, co to stojí. No. Takže na závěr prostě nevzdávejte to, dokud tady člověk je, nebo žije, funguje, tak pořád může dělat nové věci, nebo pořád může zkoušet něco nového, nebo může se snažit o nějaké nové věci. Není to jako konec. Konec je, když vás dají do rakve a prostě už tady nebudete. To je konec. A do té doby se to furt dá posunout někam dál. Jo, to je pravda. A myslím, že to je něco, i s čím pracuji já s lidma v rámci mentálního coachingu, kde vlastně plníme ty sny těch lidí a snažíme se odbourat ty strachy a bloky, které z toho mají, aby neskončili dřív, než začnou. A jo, to bylo moc hezký na závěr. Díky Michale a díky, že jste nás dokoukali až do konce. Já děkuji za pozvání a já si myslím, že se třeba ještě někdy uvidíme. Určitě. Všem krásný den. Díky. Díky. Pěkný den.